Přeji vám krásné ráno. Dneska jsem se vydal hned moc daleko od Zlína. Jsem tady na kopci kousek od Zlína, asi tak 5-10 minut na Mlacové. A dostal jsem se tady na Mlacovskou skálku. Když se tady podíváte za mnou, tak je tady úplně krásná skála, kde se jde vytesané schodiště a dá se jít na vrch. A tady v okolí je to docela takové pěkné. Vidíte, že na té skále je docela pěkný mech, takže to dneska využívám a fotím tady. A doufám, že ty fotky vyjdou. Jinak tady ještě kousek je vlastně přední skála, kde jsou taky nějaké takové skaliska pěkné a jsou tam nějaké vytesané pěkné ornamenty do těch skál, do té skály. Takže doporučuji, pokud jste někde tady poblíž a s rodinkou chcete plánovat někde výlet a nevíte přesně kam, tak dostanete se tady na Mlacovskou skálku, je to i na mapách.cz, takže super. No, nebudeme se zdržovat. Mám tady připravenou první kompozici a dneska to bude spíše o tom skalisku a tady vlastně o tom lesním okolí. Takže pojďme se podívat na první kompozici. Mám tady první kompozici. Už včera jsem tady byl, abych si tady ráno prošel. Neměl jsem v úmyslu dělat žádnou fotku, ale chtěl jsem si to tady pěkně projít, zjistit, která ta kompozice by mohla být skvělá a odkud bych mohl fotit dneska. Takže jsem rád, že to včera nějak vyšlo a že jsem si našel tady docela zajímavé fotky, docela zajímavé snímky. No, když se na tu podíváme, na tu kompozici teďkom, kterou mám tady připravenou, tak je to hodně o tom skalisku, protože když se podíváte kolem, no za mnou toho moc není, tam jsou vykácené stromy, ale když bychom se podívali kolem, tak je to prostě je to listnatý strom, teda les, takže je tady hodně takových prázdných, holých haluzí, bez nějakých listů a podobně, takže nevypadá to úplně perfektně, takže hodně využívám vlastně tady toho skaliska, což chci, aby byl ten hlavní objekt celého toho focení. Ale samozřejmě tam budu muset zanechat některé ty stromy, které tam nejsou úplně nikdy skvělý, ale to nedá se nic dělat. Pojďme se na to hned podívat. Vidíte, že tady mám po pravé straně skalisko, velice se mi líbí tady to zahnutí, nebo tady ta diagonála, která mi jde tady vlastně do toho středu a samozřejmě se mi líbí i vlastně tenhle balvan obrovský, takže mi to dělá takové Včko a zarámovává mi to vlastně celou tady tu hlavní scénu. Pak tady mám nějaké menší balvany, které jsou tady uprostřed. A velice se mi líbí tady tenhle, úplně ten, on je sice menší, není jakože malý, ale tím, že je dál, tak je menší, ale prostě mě to tady doplňuje tu prázdnou část. Takže vidíte, že nejenom, že tady mám pěkné diagonály, které mi jdou tady do toho prostředka, ale pak mi to vede pěkně tady po této linii až tady tomuto hlavnímu subjektu, což i jsem dal záměrně na tu levou horní stranu, takže je takovém tém horní třetině toho snímku. Takže se mi to líbí a tím, že tam je, snažil jsem se to, aby to bylo hodně separované, aby se mě nedotýkala tahle skála s tímhle kamenem, aby tam byla nějaká mezera, aby to nesplývalo, aby to vypadalo zajímavě. Co se mi tam na té fotce moc nelíbí, tak je tady tenhle strom. Tento. Ten je úplně ten. Ten, kdyby tam nebyl, tak by to bylo super, protože je to taková nemoc zajímavá část. Ale prostě musím ho tam zakomponovat, nedá se nic dělat, jinak jsem to nemohl vymyslet. No a druhou fotku, kterou udělám, tak potom dám na výšku a vlastně odstraním tam nějak tuhle část a budu tam mít hlavně nějak tady tuhle část té fotografie. Na co bych chtěl hodně apelovat je, tak když budeme mít takovou nějakou scénu, tak a jsme v lese, tak a měl by tam být jakože sebe lepší nebo sebe krásnější strom, který tam je, tak prosím vás, nedávejte
tam tu oblohu, protože ta fotka je potom úplně zkažená. Klidně tam ten strom mějte jenom třeba ve tři čtvrtě už useklý nebo v polovičce useklý, ale nedávíme tam tu oblohu, protože to vypadá, ta fotka bude hnusná, protože ta obloha je mnohem světlejší, zvláště v lese, je světlejší než ta spodní část a to oko toho diváka nejde na ten stromek, který by měl být hlavním subjektem, ale jde prostě na tu oblohu, což je velice, velice špatně. Teď mi tady vychází sluníčko, takže tady začínají být nějaké zajímavé světlo oranžové. Tak možná toho využiju, že udělám ještě jednou tu fotku, tu samou, kterou jsem před chvilkou vyfotil, což je super. A když se vrátíme vlastně k té obloze, tak když uděláme, když bychom to udělali takhle a takhle bychom to vyfotili, tak tady je brutálně bílá obloha, která, když se na to dívám, tak je tam ta obloha krásná, ale prostě ten dynamický rozsah je tak obrovský, že bychom museli podexponovat tady tu spodní část tak, aby byla správně exponovaná ta obloha a potom budeme muset vytahovat ty stíny a ta fotka zase se zkazí, protože budeme tam mít obrovský šum. Můžeme to udělat tak, že uděláme expoziční bracketing samozřejmě, ale nevím, jestli to bude stejně fungovat, protože stále ta obloha bude světlejší. Takže doporučuji, když už budeme fotit v lese hlavně, tak to prostě dávejme tak, aby jsme tam neměli tu oblohu a vypadá to mnohem, mnohem zajímavěc. Takže já doufám, že se vám tady tyhle dvě fotky budou líbit a pokud vyšly, tak se na ně podíváme právě teď. Tak našel jsem si další kompozici už včera a dneska to tak nějak kopíruju, protože jsem si to vyfotil na mobil a teď to chci mít vyfocené na tady té moje miláčku, je to milášek. A teď využívám více takových těch balvanů nebo skalisek, které tady jsou. Jsou tady tři a tak nějak se prolínají a dělá to docela zajímavé linie a docela zajímavé tvary, což do té fotografie vždycky se snažím nějakým způsobem dostat. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že tady mám vepředu jeden tady ten balvan, který tam zase nemám úplně celý, tady druhý balvan, který tam zase nemám celý a třetí balvan, který tam zase taky nemám celý. Prostě ale dal jsem dohromady vlastně tři balvany a pak mi to dělá pěknou tady tu diagonálu, což je úplně super. A za druhé mi to dělá vlastně tady takovou linii, až sem tady do těchto prostor, kde mám záměrně nějaké stromy. Tady ta průrva, škoda, že není trošku širší, že by to vypadalo líp, mnohem líp, že by tam byl větší prostor tady těm stromům, ale nedá se nic dělat, prostě ta příroda tak je a musím
musí s tím takhle nějak pracovat. Ale velice se mi líbí, že tam ty stromy jsou a jsou docela zajímavé, je to tam docela pěkné a velice se mi to zamlouvá. Taky se mi zamlouvá sice tady jako, že toho listí je trošku víc, ale zamlouvá se mi tady ta linie přímo k tady tomuto. Tady by taky mohlo být více prostoru a zase ne, tady je prostě takový kamínek, a za tím kamínkem je propadlina dolů, takže stejně bych tam tu cestu z tady z těch listů nedostal. Takže ať bych se snažil, jak bych chtěl, tak bych to tam prostě nedostal. Takže i tak se mi to velice líbí, že mám tady tu linii, mám tady vlastně, tady je trošku menší prostor, tady to možná potom hodím, buď to ponechám, anebo to seříznu na formát 4:5. Čtverec, nevím, jestli by měl úplně smysl, protože bych možná ztratil hodně tady této části. A kdybych to čtvercem uříznul sem, tak by to zase bylo celé vlevo. No uvidíme. Uvidíme, pohraju si s tím, jestli to dám na 4:5 nebo do čtverce, ale takhle je tady zbytečně volného prostoru. A možná to nechám. Uvidíme. To si s tím pohraju až v editaci. Takže já teď nemusím dělat žádný focus taking, nemusím dělat ani expoziční bracketing. Super je, že, nebo ještě jednou chci apelovat, nedávíme tam prostě do té fotografie, když fotíme v lese nebo v nějakém hustém takovém prostoru, nedávíme tam oblohu, i když ta obloha teď je docela tmavá, takže bylo by to adekvátnější, ale prostě já jsem zastánce toho, když fotím v lese, vůbec tam tu oblohu nedám a když ji dám, tak prostě využívám sluníčka, které svítí. Takže když je tam sluníčko, tak ano, tak tam dáme oblohu, když tam není sluníčko, nedáváme. To je takové moje pravidlo. Osobní. Nemusíte ho dodržovat, samozřejmě foťte si, jak chcete, jak to cítíte, ale za mě, když vidím nějakou fotku s oblohou, která je v lese, tak vždycky říkám, to není úplně ideální, protože moje oči jdou zrovna rovnou na tu oblohu a těžko potom se orientuju v té fotce, co vlastně je to důležité. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Takže mám tady poslední kompozici dneška. Nevím, jestli to bude fungovat, ale něco se mi tady na té scéně líbí a byl bych rád, kdyby to fungovalo, kdyby to prostě šlapalo tak, jak to má. Tady po levé straně už svítí hodně sluníčko, takže jsem musel tak nějak pracovat i s tou kompozicí, jelikož tady po pravé straně vidíte, že mi tam to sluníčko dlá neplechu, takže jsem s tím musel pracovat nějakým způsobem tak, abych to sluníčko tam odstranil, aby to nebylo prostě ta nejsvětlejší část. Říkám prostě, pokud tam máme někde světlou část nebo více světlou část, než by měl být ten hlavní objekt, tak je to prostě špatně.
Takže hlavní objekt by měl být ten nejdominantnější, takže by měl být světlý. Takže když tam dáme nějakou světlou část, například osvícený tady kameny nebo tu oblohu nebo podobně, tak prostě je to špatně. Samozřejmě zase musíme pracovat s nějakým kontrastem. Tady, když se na to podíváme, tak samozřejmě, že tady tahle část je světlejší než tady tahle část, ale zase to nesmí být takové markantnější. Tohle je prostě část, která je vzadu v lese a je taková lehce, je tam opar, takže ono mi to dělá krásný kontrast potom tady tyhle stromy a vlastně to pozadí, což je správně, ale pokud by to mělo být úplně světlé, tak je tady třeba na vrchu tady ta obloha nebo ten můj prst, tak je to prostě něco, co strašně bere oči a ten divák, když se dívá potom na tu fotku, tak to není úplně ideální. No ale vraťme se ke kompozici, protože to je to, na čem já se snažím nejvíce pracovat, aby to mělo prostě nějakou smysl, logiku a tak dál. Tady vidíte, že mám po levé straně skalisko, tady po pravé straně skalisko a tak nějak zase lehce to zarámovávám tím skaliskem a vedu vlastně díky těm liniím, tak vedu vlastně toho člověka jak z vrchu, vlastně tímhle jsem zarámoval tady tuhle levou část a lehce tady vlastně využívám i tady toho stromu a tady tohoto balvanu, tak abych měl tu pravou část, ale aby mi prostě vedly ty linie přímo k tomu hlavnímu objektu, který mám, tady ty stromy. Je to takový chaos, oni jsou takové, jakože se prolínají a podobně, což vždycky říkám, že by se měli separovat, ale pokud oni se prolínají tak, že jdou potom pěkně vidět, tak je to v pořádku. Pokud by měli být jakože tak nějak na výšku a měli by být hnedka za sebou a lehce by se prolínali, takže by do sebe nějak zapadali, tak by to nebylo úplně ideální. Samozřejmě tady tento strom, který je tady mezi těmito dvěma, tady ten vzadu, tak ten by mohl být trošku víc vpravo, mohl by tam být jakože větší mezera, ale zase dělal jsem nějaký kompromis, protože tady po levé straně, tady to možná jde vidět jenom kousek, tak tady mám prostě strom a kdybych šel víc doprava, jenom o nějakou část, tak ten strom mě teď zakrývá vlastně tady to skalisko, ale ten strom by byl vidět a dotýkal by se té skály, což není úplně ideální. Tady jakože samozřejmě ho tam vidím, ale myslím si, že je to v pořádku a snažil jsem se prostě to udělat tak, abych ten strom samozřejmě odstranil a tady, abych tam měl nějakou díru. Takže separovat, je toho hodně, co vždycky, když fotíme, tak nejenom, že zvedneme foťák a blikneme, ale musíme nad tím trošku přemýšlet, jestli to všechno na sebe navazuje. Ty fotky prostě musí mít logiku. To, co tam dávám, tak musí na sebe pěkně navazovat a musí k tomu, a musí to prostě zdůraznit ten hlavní objekt, který tam mám. Pokud tam dostanu něco, co tam nesedí a nevede mi to třeba nějaké ty linie přímo k tomu objektu, nebo nepoužívám nějaké tvary, které mi tam potom doplňujou, potom, nebo se mi opakujou a jdou potom k tomu nějakému důležitému hlavnímu objektu, tak ta fotka prostě nebude zajímavá. Takže je potřeba nad tím přemýšlet. Já doufám, že tady tahle fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Omlouvám se za ty otřesy, ale teď už běžím k autu. Dneska to bylo
docela zajímavé, dostal jsem si tady zase zpátky k tady Mlacovským skalám, myslím, že velice pěkné místo, jak říkám, doporučuji na rodiny výhled, tady je to super, pokud jste někde z okolí Zlína. Myslím, že jsem spokojený. Velice si mě tam líbí hlavně to skalisko, které je pokryté tím mechem, takže teď v té zimní krajině, kde není vůbec sníh, tak to docela hodně obzvláštilo a myslím, doufám, že ty fotky budou zajímavé. No ale se pro dnešek musím s vámi rozloučit a budu moc rád, když mi dáte k videu samozřejmě palec nahoru a nebo mi napíšete zajímavé informace do komentáře. Jako myslím konstruktivní kritiku, ale i normální kritiku, líbí, nelíbí, měl by něco zlepšit, měl by se zaměřit na tohle, tohle bych tam odstranil, tohle se mi tam líbí, tohle se mi tam nelíbí, prostě jakýkoliv komentáře. Ale já se pro dnešek už s vámi musím rozloučit, mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau.